Krásný den, tady Jizabel a Mike. Tak minule jsem říkala tak sebevědomně, že jsme se tady prošli alespoň veškerý ty lokace, co tady jsou v téhletý VR hře a ono to vypadá, ono to vypadá, že ne. My abychom tady nebloudili hnedka od začátku, protože už v posledním minulém, naposled v tom díle jsme nevěděli, už byli jsme trošku v koncích, tak jsme se trošku zase podívali, aby jsme aspoň na začátek věděli pár těch kroků dopředu. Tak, já jsem to tady i zkoušel chviličku, jen tak to, kam se teda dá vlíst, což jako zrovna tady úplně nevypadá, ale všeho do času, teď už tak nějakou, možná vím teda, ale jako něco jsme vyzkoušeli, takže já teď vůbec nevím, jestli jsme se s nimi bavili už nebo ne. No, my si nejsme jistý od minule, jistí, zda jsme s nima mluvili jednou nebo dvakrát. A tak to zkusíme znovu. Tak to zkusíme. Jmenuji se Sethi a v pověření baletní ze Kaptaha vyšetřují loupež, kterou jste spáchali. Pokud mi vše řeknete, bude měrnější i váš trest. Velko možný. Byli jsme opravdu odsouzeni k trestu smrti a krokodýli sežerou zítra naši duši. Proč bychom vám měli cokoliv říkat? Stejně už je to jedno. No možná jsme jediná poslední naděje. Proč asi? Není to jedno. Zažívají mě některé věci a jen vy mi na ně můžete odpovědět, který můžete. Nic neřekneme. A buďte ujištěn, že ani mučení nám rozváží jazyky. Velitel to už zkoušel. Počkej, ale my se vám snažíme pomoct, ne? Ne, my se ne. To snažíme vyřešit. No jako jo, no, vyřešit. Dixie, tady to výhruškami nepůjde, musíš jim něco slíbit, pak budou mluvit. Chcete tím říci, že kdyby byl ten rozsudek změněn, pak byste spolupracovali? Ano, velkomožný. Když velitel změní rozsudek, pak promluvíme. Tak už chápu. To bylo všecko? Takže ty zase za velitelem, jo? No, ta posloupnost tady nějako je, no, vždycky, protože ono to pak, no tady teda už nechci jít. Protože on tě to nepustí dál, že jo? Což si za chvilku ukáže. Dobrý den, veliteli. I vám velkomožný, co vás ke mně opět přivádí? No, žalářníci. Chtěl jsem si s vámi promluvit o pachatelích té loupeže v Rohci, které jste tak bravurně zadržel. Víte, ještě by se potřeboval lecos ujasnit a jejich výpověď by mohla být klíčová. Jsou vám plně k dispozici, velkomožný. Běžte a zeptejte se jich na cokoliv. To jsem zkoušel a nechtějí mi nic říci. Já vím, mohu je mučit, ale myslím si, že by to nemělo žádný efekt. Ti muži se bojí zítřka, kdy je předvodíte krokodýlům a oni navždy se žerou její duši. A tento strach jim zamkl ústa. Myslím si, že kdybychom rozsudek změnili na doživotní práce v kamenolomu, získal byste 3 silné otroky a já bych se mohl dozvědět, co potřebují. Jsme drsný. To ale vůbec nemyslím, že bych si vybral kalmelou nebo to, tyjo. No ale oni se bojí o tu duši, ne? No to je fakt, no. To je tam... fakt. Krokodýl sežere duši, no vlastně. Ne, to vám odporuji, velkomožný, ale to nepůjde. Jen nejpřísnějšími tresty můžeme odradit zloděje a vyplnili údolí. Taky mu sekněte ruku. Pokud bych přistoupil na váš návrh, za nějaký čas se to rozkřikne po celé zemi a my tu chátru nebudeme stačit věšet. Věšet? To chtěli sežrat krokodýly, ne? Jednalo by se samozřejmě o výjimku, která by zůstala jen mezi námi. A na váš dobrý skutek jistě milostivě zhledne i náš bůh Ré. A přičte vám ho, až budete jednou stát před velkou požíračkou. Víte, velkomožný, nechci se vás dotknout, ale důvěra Réa je věc čistě hypotetická. Zatímco důvěra mých mužů bude po zmínění rozsudku zcela jistě otřesena. Kdybych měl alespoň jistotu, že mi bude Ré nakloněn. Veliteli, nebuďte malověrný. Ré zblíží na každého z nás a pokud si to dotyčný zaslouží, a vy si to zasloužíte zcela jistě, řídí jeho kroky. Takhle se to dělá. To je na mě trochu moc vysoká filozofie, já jsem jen voják. Chcete tedy říci, velkomožný, že i vás Ré chrání? Jistě. Samozřejmě, Ré chrání každého, tedy i mě. Výborně, v tom případě jistě nebudete proti, když to vyzkoušíme. Aha. Počkej, že on míří tady k tomu, ale tu jsme zkoušeli.
V těch koších jsou smrtelně jedovaté kobry. Pokud do koše vložíte ruku a nic se vám nestane, pak uvěřím, že nad vámi rebdí a splním vaše přání. Mhm, ale aspoň se někam dostáváme. Souhlasím, to je poctivá nabídka. Nemohu tak ale učinit hned. Musím prosit u Harry o pomoc. Jak chcete, velkomožný. Můžete tak učinit, kdykoliv budete chtít. Já počkám. Jo, takhle. Tak já už to rozumím. Mm-hmm. Takže... Mě teďka spíš překvapuje, že minule jsme se tak zasekli divně. A teď mi to přijde najednou docela jednoduchý a snadný. No, my už jsme byli unavený, my už jsme to hráli za dlouho. Za jsme byli unavený, za druhý teď jsme jako trošičku lehonce nakoukli do toho, do návodu a já jsem si to tady jako zkoušel, kam se dá dostat. Což teda vůbec z minula nevím, vůbec jsem si nevšiml, že je tam tohle. Mm-hmm, to jsme se nevšimli. Nebo si to nepamatuju. Mm-hmm. Jako... A to ještě k tomu, když se vezmeš, jak je to blízko tomu písku, nebo co to bylo hlína, no. V té hlíně, jak to, že jsi tam nejel tou myší, když... Zajímavý. Vůbec netuším, tak se tam jdem podívat. Mm-hmm. A mě bylo divný, že by tady bylo těch lokací tak málo. Víme, jak jsou ty VR hry rozsáhlý. No, tak tady... Kromě... tlustého muže... asi nic jiného není. Když to tady tak jako prošmejdím. Mm-hmm. Tak ta hudba tam divně... praská a glitchuje, je divně nahraná, ta smyčka, když skončí. Aha, počkej. Kdo jste? Aha, tak první asi kdo jste? Co tu děláte, dobrý muži? Okopávám zeleninu. Zahradník? Ne, kuchař, ale o zahradníka jsme bohužel přišli a právě proto musím zastoupit. Nebudu vás tady rušit, vidím, že máte hodně práce. Počkej. Zajímavý, veď? Že nám to nenabídlo. Potřeboval bych něco vědět. Možná byste mi mohl poradit. Co by to mělo být, pane? Had. Rád bych se něco dozvěděl o hadech, které váš velitel chová v tom koši. No, chová. To podle mě není to pravé slovo. Nedá se to říct tak jednoduše. Jak se to teda dá říct? Měl jsem za to, že to jsou jeho miláčci. No a je rád, to je pravda. Ale napřed je dostanu do ruky já. Jako fakt? A jako proč? Jak to? Tomu nerozumím. Je uvaří, ne? Taky ne. No to by pak nebyli jeho miláčci, že jo? Myslíš, že jim odebírá jed? Uvidíme. Nebo že by mi rval zuby a ten blbost. Přece... Počkej. Já nechci předjímat, ale... Možná bude mi protijet. Takhle daleko jsme to jako nestudovali. Oh. Jsem kuchař a připravovat pro našeho velitele pokrmy je moje práce. Co je na tom divného? Aha. Cože? On je jí? Já jsem to říkala. No jistě, co se divíte? Kobry jsou přece nejchutnější ze všeho hadů. Na slanince třeba. No tady asi ne, že jo? Na zelenině. To slyším prvně. Ale kde tedy prosím vás berete? Chytá si je sám, nebo si nikoho posílá? Co vás nemá? Normálně nakupujeme ve městě na trhu. Kde ve městě? Od brány je to vlevo a není to daleko. Tady se dozvídáme tu novou lokaci další. My jsme tam doteď nemohli jít. Za málo. Takže to je všechno. To vyskakování z toho, z té hry mě trošku děsí, nebo to. Aspoň, že se nám změní ten kurzor. Takže počkej, takže my teď musíme do toho, jo? Asi tam můžeme zkusit jít, ale já nevím, co nás tam čeká, možná jdi tam a uložíme si to, radši. Jo. A tady vidíme, to tady předtím nebylo. Město. Město, no to paráda. A jak jsem to dneska testoval nebo zkoušel, že jo, tak ještě jsem nebyl kde daleko a furt jsem tam říkal, ty tady psali v návodu. Že tam je někde městečko uslona, ale to. Tak. Prodejná dívka. Jo, to jsem já. Majitel nevěstince. Místní pobudu.
Mně se v této hře občas líbí, jak tam jsou ty výrazy, takový ty zastaralý malinko, že se to dneska už tak nepoužívá, jak to bylo to jedno slovo taky, jak jsem říkala na té stanici, že to slovo jsem už dlouho neslyšela, že se už moc nepoužívá. Hele, tak tady máme nějaký ptáčníka. Jo, lovec hadů. A to je celý. Tady nůž, no a tyhle sty. Tak s kým začneme? 4, 5, 6. Mám si hned sebrat ten nůž? No já bych si to asi uložila. Jo, vidíš to, no. To bychom mohli, takže safe. Takže, mám si sebrat ten nůž? Zkus to. Nevíme, čí je. Nikdo u něj není. Bude to. Ne, já jsem si... No, tak bude nic. To. Takže jsem si to mohl víc co prokoumat přece. Celkem ostrý nůž, mohlo by se hodit. Dobře, už ho máme. A teď. Pobuda, nebo nevěstí, co to bude? Je taková postupně, pobuda, třeba ty, no. Tak to. Takže nejdřív si o nich něco pomyslíme. Zase musím naučit ovládat. Takový jako oni jsou v každém městě, všechno vědí, nic nedělají. Ani se mi sem vůbec nehoděj, jak vypadají, ale vůbec. Žena v okně. Takže my se ptáme na tuhle asi, jo. Asi. Mohli byste mi poradit? Co potřebujete vidět, velko možný? Vypadá jinak. To je jako tenhle, jo. Já myslím, že to je ženská nejdřív, jo. Ne, já jsem myslela, že je to ten druhý, že je to ten vpravo a ten vlevo. Že je to ženská? To vypadá blondýna, že jo? Asi ne, protože podívej, to všechno odpovídá, že to je pobuda. Šátko a volmáhala jenom takhle ten hadr. A jo. Nemá ani to. Takže, velkou možný, no. Rád bych se dozvěděl něco bližšího o té ženě v okně. Jak je vidět, jste cizinec, pane. Je to jedna z těch, no, však víte. Jsou ostudou našeho města, ale nevíme, co si s ní počít. Majitel toho pochybného domu platí daně, jak se patří, a tak s nimi nic nezmůžeme. Ani bojáci? Ti by snad zmohli, kdyby ovšem chtěli, pane. Je to velký problém, možná snad kněží, snad by ji přivede na správnou cestu. Já jednám z pověření nejvyššího velekněze Kapraha. Možná bych se mohl pokusit, ale jak? Snad kázání na veřejném prostranství, možná, že to by jí vyhnalo stud do tváří. O, vy prostopášníci a synové zvrhlé feny. Místo toho, abyste po plné práci obětovali bohům, že vám dovolili přečkat ve zdraví tento den a starali se o rodinu, raději jdete svůj majetek rozházet s frajlemi. Ale já vám pravím, usíre vás zatratí a velká požíračka pohltí. Zanechte svého neřestného jednání a napravte se, dokud není pozdě. A ty, necudná, přestaň ukazovat své pochybné vnady a kazit počestné muže. Jinak na tebe uvrhnu kruté bolesti, které tě budou sužovat po 7 let. Tyhle jsme se asi s nima měli promluvit dřív než to. Možná, než teď, když jim kážem, tyjo. Nech si ty keci. No. Tak ty vogo, takže... No. Blbý. To bylo tak nic. Tak si to asi načtem. Jo, já jsem jenom se teď dělal, jestli to je ono. Takže. Tak zkusíme, je to ono. Ne. Ta dívka v okně se netváří zrovna přátelsky, asi nemá ráda cizince. Dobrý den, paní. Jak se jmenuje? Co je ti potom, cizáku? Třeba se s náma vůbec nebudou chtít bavit. To nevadí, ale aspoň slyšíme něco. Co dovolte? Dám. No, počkej, teď dostaneš kázání, to uvidíš. Ale počkej. Já jsem to viděla. Tady byl nějaký trn nebo co? Trn? No jasně. To asi vezmeme, až odejde dovnitř. No, to asi zkus to. Trn z růže. Nechte ty kytky na pokoji. Tak proto, tak schválně, tak co vám řekneš ty? Dobrý den, paní. Jak se jmenuje? Já jsem rozuměla paní. No on to řek.
tady napsal, pane. Vstajti potomci Záku. Ten vypadá jak... jak kdyby nebyl živý. Jak kdyby byl namalovaný. No to bylo tak. Táni. Tak. No ty dostaneš kázání. Tak asi to ne, tak to tady můžu s nima. Když víme co. No. A to je tohle. Takže teď můžu si říct. Mám dobře to? Asi jo, určitě. Co budete vidět, velko možný? Rád bych se dozvěděl něco bližšího o té ženě v okně. Jak je vidět, jsou ostudou našeho. Ani vojáci. Ty bys snad zmohl. Já jednám s kovní. Snad kázání na veřejném. A tohle to by zrovna mohli nadabovat. To bych si ráda poslechla. Noh si ty keci. Tak šup zmys. Sice, jo, jsem si nezal ten už. Ale to nevadí. Jdeme si pro tron, ten už jsme teda okomentovali, ne? My jak jsme kázali, mně to přišlo takový trošku poetický, nebo takový, že se snažíme o nějakou něco a ta jeho reakce. Mám si vám mluvit po druhý, myslím, že to má nějaký znám. Můžeš to klidně zkusit. Ale ty se beru už. Zase, počkej, něco nám řekni k němu. Byl asi stejný, jak tam toho, že jo, celkem. Tak mám to. Sebrat. A tady doprava už nemůžeš jít, veď? Ne. Asi ne, ale jako ono se, by se mohl posouvat ten obraz. Aha, to je pravda. Už, to nejde. Už to nejde. Takže máme trn z růže. Myslíš, že to bude kombinovat s ně... To je spíš jak nějaký růžek. Jako čertovský růžek. No, to vypadá, že nejde. A ta voda? Tady ještě vedle... ne, to nejde, tam nejde. Právě. Tak a teď já nevím. Ale schválně, půjdu sem, nepůjdu. Aha, tak to nepůjde obraz. Ne, nepůjde. Tohle potřebujem asi nejto, ale nevím, proč by... Já se zeptám si ptáčníka. Jak počítáte ty ptáčky, které máte? Používám hlavně let, velko možný. Jsou takový, co chytají do ok, ale já to nedělám, tak se by si mohli ublížit. Nechcete si nějakého koupit? Víte, že ani ne? I tak vám děkuju. A to vypadá, ale že... moc lidí tady není, teda. Že ho ještě budeme potřebovat k něčemu jinému. Ale to už mám co sebrat. Koš? Ne, to... jo, můžem. Bylina. Aha, tak počkej, to asi... A to je za ním? Já doufám, že jo. Jo, je to za ním. Od tohohle muže kupuje kuchař v pevnosti Kobry pro... Možná by mi o tom mohl něco říct. Škoda, to není celý, viď? Kde je ta bylina? Bylina takovou jsem ještě neviděl. Proč jsou ty interaktivní místa takhle blízko nevím, v sobě? Nevím, je to nepříjemný. A taky nic neřekne. Taky nic. A tohle to bylo to, že ano? Prosím. Tak nic, tak promluvíme. Hadi! Vy prodáváte hady? Přesně tak, velkomožný. Přesně tak. Prodávám živý hady, prodávám mrtvý hady, prodávám jejich kůže, prodávám jejich jak. Proč mluví jak nějaký šílenec? Proč vás to zajímá? Tahle práce musí být velmi nebezpečná. To se nebojíte, že uděláte chybu a nějaký vás ušikne? Může se to stát, ale někomu jinému. Mně nikdy ne. Mně nikdy. Máte snad nějaký amulet, který vás ochraňuje? Amulet? Ne, to nemám. Ale i když? Ne, nezlobte se, velkomožný. Musel byste být členem našeho bratrstva, abych vám to pověděl. Moment. Chceš nechat zavřít? Můžu vám říct jen tolik, že mě žádný z těch projektů nehryzne. Na to vem jet. Na to vem jet, že ten jedovatý jad. Počkej, ty nám neřekneš, co máme udělat, aby jsme se dostali do toho bratrstva? Ne. A můžeš s ním znova mluvit? Ne. Na koš nic neřekneme. Tak to bylo.
Co je bratrstvo? Nic. No to jsme vzali. Hele, tak ještě ty. Třeba řekneš teď něco víc. Neřekneš. Ne. Tak já teď vůbec nevím. Zkus všechno zkombinovat v inventáře. Ještě jednou. Všechno se všem. Ale tohle je na slona, že jo? Mm-hmm. To je úplně jasný. A? Mm-hmm. Co? Naostřený klacek. Takže jakoby tady tím klackem máme jít na tu kobru. Já nevím. Můžu použít klacek na tu kytku. S tím mluvit už taky nejde. Já tady zas nevím. A napadá tě něco jiného, nebo to zkusíme jen tak? To uložíme a zkusíme to použít. Na ní jako? Na ten koš. Tenhle na tebe? Ne, u toho veletela. A to by přece ale to blbost. Potřebujeme tam strčit ruku a dokázat, že se nás bůhra jako ochraňuje. Takže to, že je tam rána nám řekl, tak to pozobeme tyjo nožem. Ale známe tu hru, já přemýšlím úplně jinak tady u té hry, já přemýšlím nad takovýma kombinacema a úplně šílenýma postupama. Ty ale teď vůbec netuším, k čemu by nám ten klacek mohl být, kam mám jít teda. Co jsme tady dosáhli krom toho trnu a nože? A co, řekne k tomu něco? Ty nejseš ve hře. Ježíš, já už to vidím. Naostřený klacet mohlo by sloužit jako zbraň. Tomu rozumím. Zbraň. Takže... No už taky asi mluvit nepůjde, furt stále, že? No. Tak já vůbec nevím, ale ještě můžu jít. Nevím, ať slova řekne něco. Ne. Ještě můžeme jít sám. Jestli náhodou něco? Tady byl nějaký šrumec, ne, ale... Tam byla interaktivní jenom ta hrobka. Já se totiž pamatuju, že jsem minule říkala, jo, sarkofág, protože jsem minule říkala, že tady je jediný tady to interaktivní místo. Rozbitý lupiči, To je prostě... Mm-hmm. To nic. Pospěš. Já se vám řekne něco novýho tadyhle. Starý kněz. Už jsi zpátky, synu. Pověz mi, co jsi vypátral. Nic. Vlastně skoro nic, otče. Je to celé nějaké divné a stovky sice mnoho, ale spíše nematou. Sám jsi tento úkol vybral, synu. A čím dříve ho vyřešíš, tím lépe. Takže se vrát na místo a pokračuj v pátrání. No, tak poradil. Já vůbec teď nevím s tím, jako to mám dát ten klacek k tomu, aby nám dal hadné. Potřebujeme se dostat nějakou do toho. Nebo s kuchařem ještě promluvit. Ale myslím, že to tady je furt to. Pojď to tady... Že bych si taky hodil.
ty už mluvit taky nebudu určitě. Tam jsme si tu dohodu jasně řekli. A s velitelem taky. Jsme si to jasně řekli. Že jako víme, o co nám jde, nebo čeho máme dosáhnout. No jako ten porád chce, aby se nám stačili tu pracku, že jo, to je úplně jasný, takže jít za kuchař, ne, tyjo, tady musí být zase nějaký feel toho, to je. Ale pořád v tom inventáři nemáme tolik věcí, jak běžně míváme v těch VRkách. Což je zajímavý. No, si už mluvit taky nejde. Tak co máme dělat? Čekaj, ještě někam nechoď, takže. Ne. Klackem asi taky ne, viď? Hlínu bych mu dal, to je blbost. Tak. Vůbec netuším. Tak máme trn. Učinej slovo. S ním prostě mluvit nejde. Co jsme udělali špatně, nebo? Proč on nám neřekne, jak se dostat tomu bratrstvu? Proč my se ho na to aspoň nezeptáme, i kdyby nám to nechtěl říct? Proč to ani neskusíme? No, on prostě nechce. A zkus tu bylinu, jo, ty už to vlastně zkoušel, ne? Tu bylinu sebrat něčím jiným. Zkoušel jsi tu bylinu sebrat nožem? Jo, my jsme ten nůž vlastně ztratili. No, neztratili, máme ho na klacku, že jo? No. A to by nám snad hra nedovolila něco zkombinovat, kdyby jsme ten nůž museli použít na... Jako já doufám, že ne, když nás to nepustilo jen do téhle lokace. Než nám to řekl kuchtík. Ty vole, tak co? A už jsme zase tam, kde jsme byli. Počkej, hele, lep! Tady je ten lep! To jsem se všim. My si ho jen tak vezmem. No vezmem. Napadá ti něco? Ne. Jak to zase vypadá? Já jsem chtěl říct, jak to zase bude vypadat. Hele. No, co s tím jako? Trn. Slepe. Mě to teďka připomnělo, jak jsme dělali. Hele, trn slepem ideální past. Mně to připomnělo v té VR hře toho Frankensteina, jak jsme tam opravili ten teploměr, nebo co to bylo, s tou tubičkou, jestli si pamatuješ. Mm-hmm. To bylo šílený. Hele. Co? Já jsem dal ten trn na kobru. Au, ty jeden prevíte. Mhm. Jú. Ten had, který vás kousl, byl smrtelně jedovatý. Jak to, že jste to přežil? Já jsem teď nepochopil s tím trnem teda, co jsem udělal, ale... No ty jsi asi bodl toho hada a on kousl toho prodavače. No, ale když jsme měli ten trn jako nalepu, no, tak jsem jako nalepil na hlavu nebo co? Já vůbec já nevím. Taky nevím. Takže, počkej. Říkám vám, velkou mužní, a my si žádná z těch destí nepřijde. Dobře. Já bych řekl, že jste spíše šikovní, dobřejší. Máme celou věc vliv ta bylina, kterou jste si vtíral do kůže? A už jsme doma. Velkou mužní, máte postřed. Já vám to teda polím. A bylina se jmenuje Esetín klíč a roste v bažinách. Je to velmi účinný protijed a pokud byste cítit jeho pachem, žádný had na vás nezaútočí. Aha. Daleko na jihu jsou ukryté země, kde nejde šlápnout na zem, tolik je tam hadů. Domorodci si tou bylinou natírají nohy, jinak by nepřežili.
Vezměte si nějaké bobule, bylo to možný. Třeba vám budou k něčemu dobrý. To takhle snadno, já si myslela, že nám to nedá. Tak. Tak to bylo jasný, když je za ním ta bylina, že? Bobule, a teď co s nima? Takže myslíš, že fakt můžeme jít? Zkusíme to? Na toho velitele? To se on asi pomaže sám. No to nevím, ale jdeme toto. Já jsem s tím lepem a trenu nepochopil, tyjo. Moc přemýšlíš. Tyjo, mě by to strašně zajímalo, jako co jsme provedli tak zásadního, že? Kdyby náš hlavní hrdina víc říkal svoje myšlenky toho, co jde udělat, nebo co by měl udělat, tak hnedka je to o něčem jiným a rozumíme tomu všemu víc. Aha, tak počkej. Ale teď já počkej, možná mám... Jasně, ano. Tak to nebude. Tak já musím zasvědět tohle. Takže, save. Já nevím. Ne, to je jenom třeba. To vypadá strašně, ty. Tak, ale já si myslím, že bych mohl vzít ty bobule a takhle to udělat, víte, vlastně. Šup. Ne. Aha. Takže stačí jenom... Na sebe třeba, ne, na packu. Na nás to nejde, už jsme zkoušeli ten plášť. Podívejte, veliteli, dokážu vám, že jsem miláček bohu, jak se tam oblíkal sám ten plášť, to taky udělal. Doufám, že prodavač hadů měl pravdu. Takže se to spustí s... Stačí ta přítomnost v tom inventáře to mít. Zavři ten koš. Moc Boha je neomezená. Ani jedovaté kobry mě nezabili, když jsem byl pod jeho ochranou. Asi se opravdu stal zázrak, i když je to podivné. Možná jste měl jen štěstí, vaše ruka nebyla v koši příliš dlouho a je možné, že hady jsou unaveny. Počkej, ty chceš couvat z naší dohody, nebo co? My jsme dohodu udělali. Pochybníš, co jste viděl na vlastní oči? Ne, ale rozhodl jsem se ověřit si ten zázrak. Hej, otroku, strč ruku na koše zhady. Omlouváme se, promiň. Zdá se, že v jeho případě se Bůh asi díval jenom. Jste opravdu svatý muž a přesvědčil jste mě. Chudák, to jsem nechtěla. To někdo, ale to jenom hra. Dodržím naši dohodu a udělím věznou milost. To jenom hra ve hře. To je dvojnásobně nevadí. Milost? Já myslím, že jenom sníží trest? To je černý otrok, jo. Můžeš mu něco sebrat? Tak je v křičí, chudák, ty. A že tam máme tur. Aha, my si to fakt vezme a my mu to nevadí? Já nevím, ukazuje prstem na nás, ale... Proutěný koš. No tam už nic už nedělej. Nic. I kdybys mohl, nedělej to. Počkej, ne, takhle. A co teď? K čemu máme ten gong? Teď můžeme jít teda za těma vězněma. Asi jo. A co ta liána? No to musím natáhnout tu. Já vím, ale... Tak nic, tak... Ale já jsem si právě myslela, že tím tou liánou osvobodíme ty vězně. No, já to tak chápu teda. A my ty dveře nemůžeme normálně jinak otevřít. Ale se nedá si namluvit. Zkus tam dát tu liánu. To právě nešlo kvůli tomu, že on tady byl tam. Já vím, ale teďka už mají milost. To je prostě... Já bych měl udělat nějaký poplach, ne? Jako... A já jsem si myslela, že to bude jednoduchý. Že to bude přímý. Dveře s mohutnou... asi závorou, že jo? Počkej, ještě ty blbost, ne. Že bych jako pověsil ten gong tadyhle na toho. Není. Hele. Jsi to véma?
Mají to dobře naskriptovaný? Aby to tam dal? Ne. Zkus to ještě jednou. Jo. Já jsem myslela, že čeká, že je natolik inteligentní, že čeká, ale ono se to asi přerušilo. No, tak to nejde, on tam a ono to nejde. On tam jenom dojde. Tak co s tím? A nemůžeme mluvit s tím vojákem? Ne. Ne. Prostě... I přesto, že... jednou mluvili a prostě ne. Teďka ušel, čuvám. Asi mu není sympatický. Tak co s tím? Začne. Město. Tak co můžeme? Proč máme tu zbraň? Ale že tam s tím jde, to je divný. Ale... To je právě, kdyby nám propadlo hlavu. No, teď na to koukám. To si pamatuju. Už je celý rozbudaný, chatrný a povolený. Hele, on fakt musel být otočený. Jsem zvědavý, co to udělá s tím oštěpem. On fakt musel být otočený, aby na to neviděl. Ještě, že jsi nedal a fakt si pokračoval pořád. Dokola jsi to zkoušel. Přijde se stalo co? Nevím, vůbec, to je jedno. Posluš, už tě chvíli pozoruju a řekl bych, že ti to docela jde. Děkuji, velkomožný. Velitel také říká, že jsem dobrý. Není to nic těžkého. Stačí mi dobrý oči a jistou ruku. Zatím si ani jednou neminul. Myslíš, že se trefíš i teď? Jako nic, velkomožný. Tak, oka. Je. Měl jít takhle teďka s tou svěšenou hlavou dolů. Potupně. Sakra, oštěp je v háji. Se asi zabod do nějakého kamene, nebo co? No nic. Půjdu vyfasovat novej. Takhle by nemluvil. Proč občas jsou tam ty výkyvy takový, že oni reagují slovně, že to tam vůbec nezapadá? Koukat. Leží mrtvej černoch, tyjo. To počkej, ho nemohem, než se vrátí. Jestli to je takováhle časovka divná. Tak závora, šup. No konečně. Já tady potom toužíme od začátku, co jsme tady do té VR hry přišli, tady to udělat. Protože nám bylo jasný, my jsme na to přišli, že to máme udělat. A ono to nešlo. A teď? Já furt nevím, k čemu máme tu hlínu. Jo, počkej, my ho musíme, jak on to říkal, že ho musíme nějak něčím... Jako tímhletím, tak to zkus. Asi ho poškál. Předtím to mělo být jenom klackem, co jsme si říkali minule, že jo? A teď do něj ještě s kudýlkou, no. A? Asi to vyrval a zastavil se? Jdeme no, se podívat? To je nic není jinýho. To asi fakt všechno. Jak to do něj? To je surovec. Aha, jsou tady. Okej, bledej chudák. Já jsem své slovo dodržel, takže doufám, že mě to probudíte do hrobky, jak se slíbil. Samozřejmě. Za chvíli jsme tam. Jsme. To jsou vězni, ne? Od začátku. Já vím, ale že dojede, no. No tak víš co, no, animace. Ale. Však je to náročný. Ah,
Počkej, ale vlastně tady může být taky nějaký ten zkrat, ne? Kde pak u nás to mělo čekat? Tak jdeme? Tady to vypadá. Někdo to musel řádit jako smyslu zbavení. To jste řekl přesně, velkomožný. Jakoby jim ani nešlo o lup. Možná ukradli jen nějakou nesmírně cenou drobnost a zbytek rozbili, aby zamaskovali, co vlastně vzali. Víte, velkomožný, tomu bych příliš nevěřil. Mě mluv, rád si poslechnu názor odborníka. Uvažuj podle sebe. I kdyby za mnou někdo přišel a řekl, v té a v té hrobce je nesmírně cenný náhrdelník, doneste mi ho a všechno ostatní rozbíte, tak ho neposlechnu. Tahle hrobka je poměrně bohatá a to je pro našince moc velký lákadlo. Ukradl bych všechno, co bych unes. Nemohli to být tedy vykradači hrobu, ale kdo to tedy byl? Velkomožný, mě něco napadlo, možná je to hloupost. Ale podívejte se na ten sarkofág. Vypadá to, že byl otevřený zevnitř. Mumie, ožila. Ale co ho mohlo tak rozbít? Té mumie zřejmě narostly drápy. No, vypadá taky trošku, vidíte? Proč myslíte, velkomožný? Podívejte se na zbytky sarkofágu a na ty škrábance. Máte pravdu. Ta mumie měla drápy jako lev. A nebo jako noční démon. Docela by mě zajímalo, komu vlastně ta hrobka patří. Mělo by to být napsáno na sloupech před hrobkou, velkomožný. Jsem cizinec, neznám vaše písmo. Ani já číst neumím. Mám však návrh. Udělejte to jako já. Pořiďte si otisk těch znaků a najděte někoho, kdo vám je přečte. Tak na to máme hlínu. Konečně. Záhada vyřešená, rozluštěná další. Jo. A to jako je... kamenný sloup, to taky nebylo, ne? Nebylo. To až potom upozornění. Kamenný sloup z mnoha hieroglyfy, možná je tam i komu patří, hrobka patří, škoda, že je neumím přečíst. Nevadí, kámo, na to máme hlínu. Už jenom. To zmizelo všecko, tak šup, oplaskni to. Jo, jak se to vypadá. Řekne k tomu. Hliněná destička z hieroglyfy, kdybych jen tak jo, měl přečíst. Půjdeme se zeptat toho starého kněze? Určitě. Myslíš, že když už máme úplně prázdný inventář, že se blížíme ke konci tady té VR hry? Jo. Už jsi zpátky, synu. Pověz mi, co jsi vypátral. Destičku. Pokročil jsem ohrobníku vzdál, ale stále nevím, co si o tom na případu mám myslet. Hlavně bych potřeboval zjistit, komu ta hrobka patřila. Pak už bych ten případ vyřešil. Co je to, synu? To je otisk hieroglyfů, které jsou vytesány nad vchodem do hrobky. Nevíte, od čeho komu tyto znaky patří? Ta hrobka patří uctívačům Anupa. Boha mrtvých. Po staletí jsou našimi úhlavními nepřáteli, ačkoliv v poslední době se náš boj nese spíš v duchovní rovině. Sídlí ve Vesetu. Vydej se tam, synu, protože u nich asi leží klíč v celé záhadě. Ale buď nadmíru opatrný. Tak my půjdeme ještě někam jinam. A kudy? Já to vůbec nevím. Tady nemůžeme, veď to zkoušel. Tady jenom tohle tata. Já nevím, tak naskoč na toho slona, popíchni ho a jedem, ne? Já nevím. Aha. Na kterýho, ale? Aha. Jako do města furt. On tam odjel bez nás. Myslím, že si můžu mluvit. Všechno má ani slona. Jako aby nám vynadal, myslíš? Tady to je blbost asi, ne? No, s tím ptáčníkem jsme ještě nic neudělali. No, sebrali jsme ten lep. Ale že by tam dělali celou tu postavu, ten lep tam mohli dát někam na zem, jako ten nůž. Hele! Ven? No jasný.
Ještě, že jsi sem šel. Takže to spíš vypadá, jak kdyby jsme tím, že máme teďka prázdnej inventář, momentálně udělali půlku nějaký části oblasti uzavřenou. Ale hele, tady jenom Dům mágů. Dům mágů. Takže myslíš, že je to fakt konec? Jaké tajemství se asi skrývá za těmi dveřmi? Jdem se podívat. Hej, kdo je tam? Jmenuji se Sati a zpověřený velkně ze Kaptaha pátrám po lupičí z hrobky, která vám patří. Chci hned mluvit s vaším velknězem. Ale velkněz s tebou ne, tupá hlavo. Vypadně nebo zavolám bratry a nasázíme ti jich na žbet nepočítaně. Nic se ani nezeptal. To ono mi nás uráží hned, jo. Možná by velkněze zajímalo, že byla vyloupena vaše hrobka. Oni to ještě nevědí. A vrchního dozorce by možná zajímalo, že jste tam něco ukryli a to něco uteklo. A jak určitě víš i ty? Výnosem faraona Ramzese I. jsou veškeré nekromantské praktiky zakázány a kdo z nich bude usvědčen, ten bude přehozen krokodilům. A spapaj vaši duši. Tým slovům příliš nerozumím, ale velikněze by to určitě zajímalo. Chopte se ho. My jsme si to neuložili. Ale my stejně nemám nic v inventáře. Takže pokud to není nějaká, nebude nějaká časovka, tak my s tím nic neuděláme. Přišel si sem čmuchat a vyhrožovat. Když ten je ošklivej. No ten taky. Ten taky, no hej, my tady jsme tady nebe natažený. Nepřišel jsem ani pro jedno, ani pro druhé. Proč bych to dělal, když už všechno vím? Tak ty všechno víš. Tak ty víš. Vím. Nastav uši, ty červe, a dobře poslouchej, protože pravda je mnohem děsivější, než si dovedeš představit. Před asi 30 lety v poušti ztroskotala loď, která nejezdila po moři, ale po nebi. Jeden z jejich námořníků byl mrtev, ale ten druhý dosud žil. Zajali jsme ho, léčili a zkoumali. Po nějaké době jsme však zjistili, jak je nebezpečný. Měl obrovskou sílu a slabého člověka si podmanil pouhou vůlí. Zabili jsme ho, nebo jsme si to alespoň mysleli, a pohřbili do sarkofágu manželky našeho velekněze, když zemřel. Doufali jsme, že v hrobce zůstane navždy. A co se stalo s tou lodí? Ukryli jsme ji v patvonových skalách, abychom se pro ní vrátili později, ale tři naši muži umřeli v hrozných bolestech. Mohla za to zřejmě ta světelkující tekutina, která z lodi vytékala, a tak jsme ji nechali a vchod zatrasili. Ta bestie se ale dostala ven z hrobky a jestli ji nezastavíme, kdo ví, čeho je schopná. To už není tvoje starost, cizinče. Promiň mi nevychovanost. Ještě jsem ti nepředstavil našeho kata. Dobře. Ahoj. To tajemství si sebou odneseš do hrobu. Konej svoji práci, kate. A tady jsme nemohli v tu chvíli dělat nic jiného. Teď se něco musí stát, nějaký zvrat, protože my nemůžeme nic dělat. A plul tam krokodýl, hele. Já ho vidím. Trkal šít. Zabij mě! Já nevím. Cože? Cože mám udělat? Řekl jsem, abys mě zabil, smrtelný. Nebo to udělám já. Jasný. Já už jsem zasněla husinu po těle, takže mi to bylo jasný. Moment, tohle přece nemůže být ve scénáři. Kdo to je? Pokud je to vaše největší přání, pak jsem vám služba. Já už mám zas tu husinu, proč mi to Tára dělá? Jak to dokáže? Jsem mrtvá ruši a bloudím. Třeba právě ty mě vysvobodíš. Proč bych vás měl vysvobozovat? Nejste živý, jste jen počítačem řízená figura. Varuji tě, smrtelný. Ještě jedna urážka a zemřeš ty.
a zemřeš strašlivě. Dixi, neprovokuj ho, evidentně je to, jestli mu chceš odporovat, tak prosím. Ale uvědom si, jak dopadl ten chlápek, který to neudělal, zbyla po něm jen slušivá bednička v blázence. Takže počkej, teď co? Zabít, no prostě ho zabij. Nestihl jsi to. Vidím, že se vám nevedlo dobře. Pustím vám to ještě jednou. Nestihl jsi to. To jsem nečekal. No tak moment. Moment. To bylo co tady? Uvidíme se za chvilku. Jo. On jak to udělal poprvé, já jsem myslela, že to rozbil. Že je to skříňka a ono to vypadlo, že jo? Ty ne. No to nejde uložit tady. No to tady fakt nejde uložit. No prostě ho jdeme zabít. Jdeme ho zabít. Zabij mě. Cože mám? Řekl jsem, abys mě zabil, smrtelný. Pokud je to vaše největší, jenom to stále nechápu. Jsem mrtvá ručit a bloudí. Proč bych vás... Varuji tě, smrtelný. Ještě jako tady můžu jenom říct, počkej, že on nám nedává... Že nám nedává žádný odpovědi toho, jak se zeptáme jako na detaily, nebo jak zbloudila duše, nebo to, že zase na to nereaguje a zase nám na to vlastně neodpoví. A mně přijde, jak kdyby tady ten byl úplně jiný, než ten, s kterým jsme se setkali v tom Makau, protože tam ten byl strašně agresivní a pomstá a mstím se a jakoby byl agresivní a takovej jakože na nás útočil. No jestli ne, to není nikdo nejagresivnější jiný. Byl ten, že jo, ten, ten s tím mimozemštěnou, s tím vetřelcem tam. A myslíš, že je to teda vždycky někdo jiný? Já nevím. Teď mi, protože on mi přijde fakt, že je to někdo jiný. Není agresivní, jako jasně, že je, ale ne jak tamten. Chce po nás, aby jsme ho zabili, že je zbloudilá duše, ale tamten jenom mluvil o pomstě a o tom, jak prostě, a byl plnej steku a rozhodně nechtěl, aby jsme ho zabili. Je to, no jak jo, kdyby to byly dva lidi. Tak je to jiná hra, že jo, lidi nejsou propojení ty hry, takže jako ten věr, nebo co to je, jako musí být, jako všude asi nějak trošku jiný, nevím. Takže. No. Konec konců, proč ti nevyhovět? Do vody s tebou! To bychom měli, teď musíme myslet, jak se z téhle šlamastiky dostanu ven. Šlamastiky. Hele, obětní stup, no. Aha. Už to můžeš uložit, prosím tě? Ne. Jo. Můžeš. Dobrý. Krokodýl, nic. Obětní studna, nic. Tady se dá jít ven, ale no tak. Takže můžeme jít ven. Tady se to za ním jo, my tam vůbec nemůžeme jít. Ne, můžem. Ne, nezavřelo se to tady za ním. Zvedlo se to. Ono se to zvedlo, vidím. Do tohohle otvoru patří kulička, která spustí most. A to my nemáme. A tam je taky ven napsaný. No, protože my jsme prošli tam co to, ale tak počkej, dáváme si tu kuličku. Jako nic nemáme, ne? Nemáme. Takže tady můžeme jít jenom ven. Hele. Hele, počkej. Pravá noha, socha. Ta socha by se hodila do mé sbírky. Mám ale strach, že ji odsud jen těžko odnesu. To fakt řeší v tuhle tu chvíli něco takovýho. Ale vá taky jde. Proč je to... Proč je to takhle separátně aktivní? Vůbec.
vůbec netuším. Aha. Mumie, kamenná suška. Kamenná suška, asi patron balzámovačů, vypadá dost masivně. Vemem si ji. Vypadá jak Oscar, ty jo. Takhle. Kost. Stehenní kost, nejsilnější kost celého těla. Taky potřebujeme. Hlapka. Být či nebýt, toť otázka. Taky potřebuje. Klece s lepicemi. Bronzové kopí. Bronzové kopí zasunuté ve zdi, možná by se dalo vyndat. Víš, co mě napadlo? Ne. Že ty slepice budeme obětovávat. Myslíš? No je to tady jediný živý, co i když se teda nehejbou. Nám se ten inventář začíná zase plnit. Buď s těmi slepicemi krmili toho plaza, nebo je možná jedí sami, kdo ví. A máme slepičku. Ostrá dýka. Tuhle dýku asi užívali k nějakému rituálu. Já ti to říkám. Nejspíš. Ale proč bychom jí obětovávali? Nebo kohokoliv, vůbec, cokoliv, proč? Ale mumie je teda ještě tak... A proč tam má tu ruku? Tělo člověka v obvazech, tak tohle jsou ty mumie. Co jsme si to vzali? Jaký no, kus platna? Fáč. Aha, už několik fáč. Takže. Jo, jenom. Sice nevím k čemu, ale... No, tady v té hře logicky kombinovat předměty to ne. To prostě všechno na všechno. Ale co máme dva fáče, jo? Je to zvláštní, že se vzalo dva. Ale už máme jenom jednu kost. Počkej, teď. Dobře, tady jsme skončili. Tak můžu si ještě jednou. Že bych jako dvě. Bál, že ho to... Tak nevím. Tady s tím už nic nevidělám. Hele. Cočkej, co to udělá? Palice. Palici, jo. No co? Hlavně jak? Jak to udělal? No, že jo, já kost, vím, já šikou. Vím, ale či... To udělal šikovně. Ale teď nevím, co? Jako takhle, na tom obrázku to vypadá ještě dobře, ale když si to představím ve skutečnosti, tak to přijde bizarní. A on se bere pořád nový. Přibejvaj nám, nepřibejvaj. Zůstala nám prostě jedna. Tak já teď nevím, co udělat. Palice. To je už jako stejně samé. Hele, kost ještě jako... No tam nemáš ruku. Nemáš, no, to je prostě... Hele, myslíš, že... Chceš tam zkusit tu slepici? No, ale tady bych mohl rozbit... To zkus. Něco tou palicí. Mě nic napadlo, že vemu toho krokodýla, ale... Jako tou palicí. Takže... Na. Takže jo, hele. Aha. Je tam něco? Ne. Takže by to bylo v té druhý? Palice. A jak ho vůbec napadlo tohleto udělat? Ale... Že tam něco jako bude. Jako najdu ten nejvíc random předmět na obrazovce a... Teď, šup. Hele, že se trošku posunula. Jako klesla, no. Trošku. Aha, počkej, mi takhle neslučem. A co tě napadlo? No, ale protože tady furt ta levá noha, to, tak jsem myslel, že budu tlouz, že bude furt jako se snižovat. Jsem si myslel. To mě a to fakt tam nic nebylo? A tady k tomu nic neříká, to jako ani... Tak proč jsme to dělali? Já nevím.
Ještě, takže... A my už nemáme tu palici. Ne. Teď ještě jednou, ne? Protože on mluvil. Teď. Víš, aby ti to zmizelo z té meši, protože ty jsi to nepoužil. Asi. Ne, uložíme si to. Co když ji obětujeme nějak špatně? Já to radši uložím tady. A ještě tam dám. Číslo 5. Tak, zkusím. Fakt, že jo. Slepice by měla nalákat krokodýla do obětní studne. Kde tam byl už? Tam je, ten tam je i bez toho. A počkej. A to mě k čemu jako? Proč jsme to udělali? Já vůbec nevím. Jo, jako že tady teďka asi zůstane, že nebude odcházet pryč. Že tady teďka bude, aby jsme s ním mohli interagovat. No, zkus všechno, všechno, úplně všechno. Lepku. Máš chuť na hlavičku. Dobrý nůž, lepka, buď to ti dáme nažrat, nebo tě zabije. Tak já teď vůbec... Přilákali jsme krokodýla. Hele! Co jsi spojil? Lepka? S fáčem, když to předtím nešlo? To nevím. Mě k čemu? Nic. Bude už hubu třeba. Co to je zase nějaký ten? A tam, jak je ta díra, že máme mít nějakou kuličku, to asi nebude ta lepka, ne? Až k tomu nic neřekne. Jo, počkej, my jsme jako přilákali, že už nebude tady, jo. Myslíš? Jako myslíš, že to bylo tak rozbitý, že se tady objevoval a pak ještě tady? No. No a k čemu mě to jako je? Dobrý. Ty tady nepotřebuji tohle stona jako schodit. No, jako zkus to. Že budeme improvizovat, tak ne. A on k tomu nic neřekne. Hm? Neřekne. Takže my jsme fakt odlákali. Já jsem si taky myslela, že tady je těch krokodýlů víc. Takže on to byl celou dobu jenom jeden. Vypadá to tak, ale teď co? Počkej, tak ještě dobře, máme lepku, tak jdeme kombinovat dál, protože... Tak nejdeš. Tak co nám chybí? Na co máme tu kudlu, krokodýl, ty vape? Máme ještě pro tu... Hele, a tamhle, vidíš to, jo, není to interaktivní. Není právě. Vypadá to jako, že to sem nepatří, ale prostě... No a když vezmeme teda, že jsme toho krokodýla fakt odlákali sem, tak na té druhé straně vůbec nic není po celé té cestě. Nejde. Vůbec, no nejde, no. Jsme mohli tomu katovi aspoň něco vzít předtím, než jsme ho schodili do té vody. Nic to nešlo. Já vím. Ale pořád nevím, proč jsme rozbili ty nohy. Já vůbec taky netuším. A proč tam jsou pořád naznačený, že je jako pravá, levá? Nevím, zkoušíme. Přesně k čemu to jako... A ten nůž se na to už zkoušel? Ne. Ale vůbec jsem jako... To mělo jako vliv. No, že by... Já nevím. Že by z toho vyřezalo tu kouli. Už se nic ani nesebere. Tohle už jsem na krokodýla taky zkoušel všechno, že jo? To ani nejde už.
No to bude nějaká bekovina. Takže máme nůž, máme poštěp. Tohle už prostě sebrat nejde. Já si můžu brát fáčů, co chci, který nepotřebuju asi. Ukaž. To už se ani nedá do inventáře. To je jak s tou hlínou. Ale počkej! Jo, to je mumie. Ty vole, furt nevím. Obětní studna. Zkus ještě všechno na tu obětní studnu použít. Ta druhá slepice nešla sebrat? Ne. Že bychom mu hodili v obě. Já bych mohl tomu ani nic jako tak nepovít. Nevím. My strašně přetahujeme. My se snažíme tady tu VR hru dohrát. Dokonce. Krokodil. Tak to je díry, jak nic nešlo dát, že jo? Mm-mm. Tam jako no. Tak k čemu nám ta lepka je? A nemám se podívat? Byla by to dneska poprvý, co bych se podívala do návodu, jako za hodinu? Poprvý, co? Počkej, jenom takhle, ne. To nebylo na tebe, to bylo na něj, nebo spíš já na vím, mě. Já vím. To mě prostě nedává smysl, jako chápu, že jsme to odlákali tady, i když tady byli oba dva, jo, ale... Hele. Co jsi použil? Lepku. Aha. My jsme to měli rozbít úplně. Takže my jsme se s tím udělali jako bourací kouli, jo, nebo co ty jo. A co s tím teďka? Nevím, počkej. Tak tělo tady... nic. Sfinga, ale... Ona není vůbec... Tak zkus na ní něco použít. No jako vidíte, už to použiju, takže kopí. Jasně. Mrtvý krokodý. To bude mi tu kuličku, ne, v bříšku. Myslíš? Mohl by. O, ty se toho teda nebojíš. Já už jsem myslela, že se nevynoří a mám jí. Kdyby nás to zase zabilo, ta hra. Rozpáraný krokodýl. Tak jdem. Už jenom kuličku. Tak super, tak úplně bez návodu. Dnešní díl, to je super. Jsi jsem teda úplně jako... Ale, sice na začátku jsme trošku věděli, co máme dělat, aby ten rozjezd nebyl tak úplně zoufalej. Tak dej tam kuličku a zdrháme. Myslíš, že už to je konec to výjaka? Už jsme po druhý naplnili takhle inventář. Inventář. Tak takhle vypadal. Takhle vypadal. Já jsem nestihl vůbec nic. Já jsem se nestihla moc taky podívat, tam byl nějaký talíř a byl tam ten... Jasně, létající loď. Ve vzduchu, mimozemšťani, jeden byl mrtvej, druhýho jsme zkoumali, zabili. A vylez. A vylez. No nevypadal úplně tak strašidelně. Jako... A tohle to byl teda konec tady té VR hry, kdy o nás ten mimozemšťan jako něčím, ono to vypadalo, kdyby nám dal lepáka, jo, jak kdyby nás jako něčím praštil. Jako ale takhle to asi má být. Takhle to má být. Protože on by nás nějak zabil doopravdy no, ten, jo. No, to je jasný. Takhle, tak tohle to je tahle ta VR hra, jak si matně pamatuju, jak oni říkali, že ten technik říkal, že to nikdo nechce hrát, protože to není tak krvelačný. Aha, jasně. Pamatuješ si to? To bylo že... tohle. Musím promluvit. Já nevím. Můžeme to zkusit. Lituji, pane.
ale stav aha vašeho peněžního konta hraní další hry nedovoluje. Tak, tak jsme konečně zase na stanici, já to tady začínám mít čím dál tím víc ráda. Tak jo, a příště budeme pokračovat. Já doufám, že příště, jak jsem říkala, mezi Makajem a tím Egyptem, že chvilku, delší chvilku budeme tady na té stanici. Že nebudeme ve virtuální realitě, jo? Že učení se všech těch nových lokací, je to fakt jak rozjíždět úplně nějakou jinou novou hru. A já už jsem tady na tu stanici zvyklá, že už vím ty lokace, vím co zhruba a už se tady cítím trošku jako doma. Ono taky po těch 12 hodinách, ještě aby ne. Tako. Takže jsem tady už jakoby ráda, protože vím, co tady od toho čekat a hlavně v těch, ty VRka jsou taky docela nebezpečný, co si budem. Takže nejenom kvůli tomu, co se děje, ale i kvůli tomu, že to můžeme fakt zkazit a hodí nás to zas sem, že nás to vykopne i jako normálně. Tak jsme pokročili a od nás to asi vše, ne? Jako můžu tady možná jenom vypíchnout to, že ty VRka jsou poměrně rozmanitý v rámci toho žánru nebo toho zasazení, že to je fakt úplně něco jiného, jako Frankenstein, no. Macau, že Egypt, že je to docela hodně. Je to rozmanité. Je to rozmanitý. Mm. Takže teď? Jo. Tak jo, my děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že se vám hra líbí, nám docela zatím, jo? Když ty ohlasy na ní nebyly takový, ale takový to... kolísavý. No a zas u dalšího dílu někdy, ahoj. Ahoj.